nějaká rybička se nám schovala za hradním zvenem, jenom tam mává vlastně taky, to bude to sumetnoční, protože vidíte spousty sokoly, každá ryba, co má spousty jednoční ryba, protože ona se pomocí vlastně orientuje ve tmě. Těch zemních drak, to je ta arvána dvojbouká, na to se na to pozměvá vedle, je to tady ta arvita ryba, co má ještě má ten nohu, máme tady dobré čikoušky, tam má druhý a ten čekný, ale tam má dva. Tady má dvě vláčení,